Dobrý den, páni a dámy. Dneska si zahrajeme Freedom of Must 3. Je to těžké vyslovit. A dneska se to zahrajeme. Tak. A nezapomeňte dát odběr, chci dosáhnout 100 000 odběratelů. Tak nezapomeňte dát odběr a jdeme na. Já se tady to hrál, ale z ničeho nic se mi to vyplo, takže hrajeme dál. Takže teď jsme jedno kolo vyhráli. Ale ještě jedno kolo musíme vyhrát, protože jsem to hrál a z ničeho nic se mi to vyplo, tak si to ještě zahrajeme ještě jedno. Ale mi nehra nějaká. To krásně. Tak a teď jdeme zase jedno kolo. Tady je jeden takový králík, který ho musíme... Ne, králíku, vypadni! Vypadni, králíku! Dobře. Králíku, vypadni. Nebudeš tady. Nebudeš tady, králíku. Ty kráso, ne. Vypadni. Vypadni, králíku. Vypadni. Vypadni, králíku. Já tě nechci ani vidět. Ještě poslední 4 hodiny, to snad musím dát. No ne, vypadni. Vypadni, zajíku. Ještě poslední 4 hodiny, to snad musím dát. Nech mě, králuzo. Králíku. Děkuju. Kamo, co to je za zvuk? Vypadni. Ne, on se přibližuje ke mně. Vypadni, zajdo. Vypadni, zajdo. Come on, vypadni, zajdo. Zajdu, vypadni. On jde ventilací, ten debil. Come on. Vypadni, zajdo. Vypadni. Vypadni, zajdo. Vypadni. Vypadni. Tak jsme vyhráli, jo. Nezapomeňte dát odběr a já se s vámi loučím a nashledanou.